Ahoj lidičky, dnes nebudeme používat VIP. Mezitím musíme udělat tady obíčko, ale tady... To je mega hustý. Fluffy, já chci Fluffy. Rockstar. Tak to asi vím, koho udělám. Jak bylo APT, no tak to udělám. No, zkusím ji napodobit. Já nevím, jak. A nebo tady. Ale vím, jaký má vlasy. Tak, tyto dáme, tyto. Nejlíp bych chtěla s nosem. Jo. Tady dám tady toto na bílo. Tady a udělám. Kdyby měla mít nějaký šatičky, tak černé. Tak k tomu se připojí tady toto, aby to bylo lepší tak. Ale ona to má vlastně krátky. Ne. Takže bychom ji udělali tady ty šaty plus toto. Jo. Tak měla nějaký to, ale na to nemáme, jenom že bychom připojili k tomu tady to. To necháme. Tady to. Tak. Co ještě mají? Nějaké červené a růžové boty. Něco podobného jako toto. Ale zlaťáka. Dal bych tomu i toto. A tady toto. A samozřejmě, že toto. Jako nemá to. Ale já jí to jsem dám. Dáme jí ještě boty. Měla má tyto a dáme ji na tuto růžu. Má nějaké náušnice. No, podobně jako ty a hledala bych jí tyto. A tak. Máme. A jako měla ještě takové brýle. Dáme jí taky. Dáme jí všechno. Nic. My už jsme, jenom napíšu, já jsem Rosie a budu tak. Ano, nejspíš je Rosa. Teď bych mohla tady zkoušet, co by se jí hodilo.
sedící. Jupi, konečně jdeme. No, moc se mi nelíbí. Samozřejmě, že 2. Zas. Budu asi klikat až do nekonečna. No samozřejmě, že zas. Ne, já jim nechci. Ona má hlavně VIP a nic nepoužila jenom kytaru. Dám jí 2, ale je dobrá. Prosím, no. Ale za mě jsem použila. Ale 0. Tu květinu. Jo, konečně. Jupi. Nejlepší. Je Fruitien Ario. Něco z 2000. Dobře. Takže si dám tady to. Toto taky ne. Toto se hodí. Černý. Tak. Dobrý. Dobrý. Nesmím hlavně vymazat toto. Tak jako. Hodilo by si toto. Tak, nechty uděláme červený. Já nemůžu. Co by se jí tak hodilo? Toto? Toto jo. A na červenou. Toto bych nedávala. A toto bych jí tak dala taky na červenou. Nelíbí. Už vím. No, to nejlepší. Jo, dobrý. Ten účes se moc nehodí. To už se trochu hodí.
Ne, vůbec se mi to nelíbí. Prostě 1 hvězdička. Co toto? 1 hvězdička. Co toto? 1 hvězdička, 2 hvězdičky. Já jdu. Just Dance. Just Dance. D-drop. Bye bye. Ne. 0. Ano. 5 hvězdiček. Kdo je?